Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska hraju Roblox a jsem tady s Razorem. Ale Zíli Generate. právě jsi mi poškodil Tardis. Já vím. Co to se Právě jsem si utrhnul hlavu, tady mám hlavu. Kde seš? Já jsem tady. Já vidím, že furt hlavu máš. Já tady mám prostě, já si tady nějakou chvíli, já jsem vyšel dopředu a normálně se mi utrhla hlava. Lol. To se musíš potom podívat na video. Jo. No, co teďka, když jsme přistáli v Tardis? Takže naše TARDIS přistála v naší TARDIS. Jo. Ne, počkej. Já ti dám... To je na mě až nějak moc psycho. Musím ho ovládat taky. Hele, já mám nejlepší obličej, co? Hm. Já budu regenerovat. Kaču na to. A když tak máš povolení ovládat tu Tardis, zkus mi se zmáčknout. Počkat, já budu regenerovat. Jo. Tak Počkat. to já použiju Vortex manipulátor. To jsem udělal já. Že odlítá. Počkat. Chvilku počkej. No. Oh my god! My god. Vypadám krásně, co? Počkej. Znáš všechny lokace? Tam je. Ne, vůbec žádnou neznám. Hrál jsem to jenom jednou. Hele, viděl jsi, jak krásně vypadám? Jo. Co takhle zavřít tě do Pandoriky? Hej, ty šmejde, já věděl, že mě chceš zradit. Setlaj. Já jsem vesmírný detektiv. A zabírám ti tuhle TARDIS, protože je tak hezká, že ji chci. Počkej. Máš tam zanejteleš? Za mnou. Hele, tyjo, tady jsou nějaký turisti. A jo, turista. Pojď dolů. Určitě víš, co tady bude. Já vím, já jsem viděl celou 5. sérii, já vlastně viděl všechny série. I klasiky. Ne, jenom ty, nový. Ty starý nikdy nedokoukám. Víš, jak je první série nudná? Jo, hlavně ten první díl. Tak už pojď. A sedni si tam. Zavřeme tam turistu. Jo no. S bohem turisto. Tak jdeme, počkej. Počkej u mě. Jo, počkám. Zavolám sem Tardis. Mhm. Ty jsi neviděl ten cesta na Trenzalore, nebo jak se ten díl jmenoval? Já jsem viděl každou epizodu z novýho, akorát, že ne všechny si pamatuju. A co taková epizoda Čas doktora? The time of the doctor. No, tam regeneroval doktor. Ne, počkat, to je tohle to. To je jeho obří Tardis z budoucnosti. Co se stalo?
Ty, já chci jít. Sakra! Je tvoje Pavly. To je, to je tak debilní ovládání. Že jo. Já si nevysnadnu, ne? Ty máš sonický šroubovák 12. doktora. Jo. A pojď sem. Běž dovnitř a něco uvidíš. Já vím, co tam bude. Teda aspoň tuším. Jo? To je přesně... Co to znamená? Doktor umírá, ale počkat, já jsem doktor... No. OK. Jo, to je tohle z toho pohřebiště. No. A počkej, chceš na nějaký hoře? Nebo v jejich základně? Nahoře. OK. Ty, ten obleček, to je tak sexy. Chod na ty tereny, nebo ti to zabije. OK, hele. No. Hele, já už jsem tu hru hrál a jak jsem to hrál, tak jsem se nějakou záchadou dostal sem a víš, že když projdeš tudy, takže ti to teleportuje do nějaký podzemní základy. Když půjdeš s těma ostama touhle s tou stranou. Jasně, zabije mě to. Hej, tamhle jsou údové, tamhle jsou úzdové. Co? Já jsem holka. Tak to se radši zregeneruj, ne? Jo. Vlastně 12. doktora. Jo, stal se z tebe vysmátý debil. Cože? Smátý debil.